Bratři a sestry, je tomu 21 dní, co jsem společně s částí své rodiny uzavřen v tomto našem bytě. Bylo to způsobeno koronavírovým onemocněním. Zpočátku jsem byl rád, že jsem doma, protože jsem potřeboval svoji postel, abych to pořádně vypotil. Ale potom už se to začalo táhnout a přiznám se, ke konci už mě to vyloženě unavovalo, že musím být tady, že nemohu ven, nemohu mezi lidi. A v takových chvílích to na mě docela doléhalo. A to, co mi pomohlo, je to, když jsem si vzpomenul na druhé. Když jsem si vzpomenul na ty ze svých přátel, kteří zažívají něco podobného, ale jsou doma úplně sami. Nebo jsem si vzpomenul na ty, kteří jsou doma také třeba úplně sami a dokonce bez přístupu k internetu. Bez toho, aby si udělali videohovor se svými příbuznými, blízkými, přáteli, aby měli skupinku online či něco podobného. A pak jsem si vzpomenul také na další lidi, také mnohé ze svých přátel, nebo některé ze svých přátel, kteří dokonce leží někde na áru, na ventilátoru a zápasí o život. A také jsem si vzpomenul na dobu Komenského, o kterém teď v rámci našich kázání tady v Třinci hovoříme. A uvědomil jsem si, že on zažíval situaci mnohem náročnější, kdy kolem něj umírali desítky či stovky lidí, včetně jeho manželek a dětí. A pak ještě jedna vzpomínka mi dodávala sílu. A to vzpomínka na to, co pro mne udělal Pán Ježíš Kristus. Kdy jsem si uvědomil, že on zemřel místo mne. Abych já nemusel zemřít, ale mohl mít věčný život. Ano, toto tělo také jednou zemře, ale on říká, že potom budu navěky žít a navěky žít s ním. A to je moc dobrá zpráva, která mi přináší obrovský pokoj a naplní mě vděčností. A tak jsem si uvědomil, že mám za co být vděčný. Mám za co být vděčný. A ta vděčnost se stala nějakým lékem na tu moji skleslost, na tu moji únavu, a na to, co prožívám. A dokonce bych si dovolil říct, že ta vděčnost je jakýmsi lékem na mnohé naše onemocnění, dokonce i na ten covid. A tak, milí přátelé, tuto vděčnost vám ze srdce přeji. A chtěl bych jí přát slovy verše, který řekl apoštol Pavel. Je to vlastně také požehnání, dokonce i výzva, ale zároveň přání, které se opírá i o tuto vděčnost. A on říká, a ve vašem srdci ať vládne mír Kristův, ke kterému jste byli povoláni v jedno společné tělo. A buďte vděční. Nechť ve vás přebývá slovo Kristovo v celém svém bohatství. Kéž nám to dá Pán Bůh zažívat. Amen.